desáťci, tak vítejte zase u dalšího vlogu, který bude dneska hlavně o jídle, žrádílku, papání a prostě tom, co máme všichni rádi a za co stojí žít. Nedělám si srandu. Uvidíte dneska zase jeden můj den na talíři, který pro vás dneska chystám. Už jste viděli snídani a taky bych vám chtěla říct o tom, jak to teď mám nastavený v přípravě, jak mám naplánovanou stravu, makra a všechno kolem toho. Doteď jsem vždycky tady tyhle ty reporty, kde jsem rozepisovala, jak mám makra naplánovaný, jak si vedu ten jídelníček, psala na blog. Jestli mě sledujete nejenom tady na YouTube, ale právě i na mém blogu, tak to víte. Ale prostě tak nějak, jak se ten internet vyvíjí, jak já se vyvíjím a jak jsem se začala naplno věnovat tomu vlogování, tak už mě to psaní těch článků zase tolik nebaví. A myslím si, že tím, co vám teďko řeknu, tak někoho možná potěším, někoho zklamu. Ale ze svého pocitu, ze své iniciativy jsem se rozhodla, že vlastně celý takový ty reporty, dokumentace té mojí přípravy, právě včetně toho, jak mám nastavený trénink, stravu, jak se všechno vyvíjí, kontroly formy, tak to budu právě vést přes ty vlogy, ukazovat a povídat vám všechno ve vlogách místo těch článků. Články plánuju psát dál, ale spíš třeba nějaký takový odbornější, informativní, nějaký možná moje myšlenky. Uvidím, co se tak nějak vyskytne, ale chci se jako věnovat víc vlogům a i celou tady tu přípravu teda budu dokumentovat formou vlogu, aby to bylo všechno tak nějak souhrnný a přijde mi to takový zábavnější, dynamický, takže doufám, že to bude líbit i vám. Takže momentálně mám 8, 9 a 10 týdnů do závodu. Konkrétně na jaký závody se chystám, vám řeknu v příštím vlogu, tam bych to chtěla rozepsat, ale jenom takové informativně, abyste věděli, vzhledem k tomu mému jídelníčku. A povím vám teda, jak mám teď nastavený makra a celkově jak tu svoji stravu vedu. Ale varuju vás, jsou to moje makra, moje, které fungují pro mě. Tak, jak to mám nastavený, tak, jak se stravuju, to je prostě to, co vyhovuje mě, to, co sedí mě a to, co funguje pro moje tělo. Není to nic, co byste měli kopírovat, co byste měli následovat. A jestli to budete dělat, tak slibuju, že si vás najdu a zničím vás. Takže takový varování na začátek, než se s váma o to všechno podělím. Vedu si to tady v tom svém krásném notýsku, který vypadá trochu jako herbář. Co se týče toho progresu, fotek a míry, tak to si zapisuju do počítače, kde je to přehlednější, ale když jde o nějaký takovýto plánování, tak prostě v tom jsem trochu staromódně, ráda si to píšu do sešítku, kde si všechno potrhávám, zvýrazním a tak, to mě hrozně baví. A tak vlastně do toho sešitu si teda píšu tréninky a takovou tu moji strategii ohledně stravy, takže to tady mám všechno zdokumentovaný. Takže momentální strategii mám zapsanou tady a mám to teď vlastně od 16.8., což je teď asi týden a půl, kdy jsem tyhle makra měnila a je to 140 gramů sacharidů, 45 gramů tuku, 135 gramů bílkovin v průměru, protože nejím každý den stejně. K tomu, když se připočítá ještě suplementace, tak kaloricky je to nějakých 1550 kalorií přibližně a je v tom započítané úplně všechno. Včetně zeleniny. Zeleninu teda nevážím, nebo teda takhle, zeleninu vážím, ale nerozděluji na určitý druhy. Je to vlastně tak, že si nezapisuju třeba do MyFitnessPal, že jsem snědla 100 gramů bokurky a 35 gramů papriky, ale prostě v průběhu dne si tu zeleninu vážím a mám naplánováno, že jí sním 750 gramů denně. Vím, že těch 750 gramů zeleniny dělá asi 15 gramů bílkovin a 45 gramů tuku, takže s tím počítám takhle konstantně a do toho MyFitnessPalu to nezapisuju. Tu zeleninu počítám čerstvou, mraženou, třeba i ten rajčatový protlak a potom i, jak jsem vlastně už vám v minulém vlogu říkala, nebo psala jsem to v článku 8 protipů do dietky, tak počítám i do toho maliny, jahody, mražený, který mají asi 5 gramů sacharidů. Takže to je tak nějak k tomu, co a jak počítám. Jinak prostě všechnu tu stravu, úplně všechno, co s ním do posledního drobečku, si zapisuju do MyFitnessPal, který mi ty hodnoty vlastně spočítá a prostě si jenom hlídám, aby mi to vycházelo. Většinou si to plánuju ráno a nebo den předem,
aby jsem přes den se tím nemusela nějak zabývat a prostě měla jsem to pěkně naplánovaný, věděla jsem, na jaký jídla se musím těšit, přes den jsem se mohla soustředit na svoje úkoly, práci a nemusela jsem už přemýšlet o tom jídle, přepočítávat to, když mám hlad, tak ve stresu nějak vymýšlet, co si uvařím. Mám ráda plánovat si ten celý den prostě dopředu, někdy třeba i 2 dny dopředu. Potom taky, co v poslední době dělám, takže když se nějaký den cítím dobře, to jídlo mi vyhovovalo, pochutnala jsem si na něm, tak si třeba celý ten den skopíruju, že třeba 2-3x v týdnu jím vlastně to samý, protože mi to chutná, vyhovuje a nemusím o tom znova přemýšlet a něco plánovat. Takže tohle jsou teďko ty moje makra a jak to vlastně splituju, rozděluju. Mám to zkombinovaný s tréninkovým splitem, s tréninkovým plánem, který teďko mám. O tom se nebudu rozpovídávat v tomhle vlogu, ale chtěla bych ho zase rozebrat v tom příštím. A to rozdělení těch makroživin mám úplně jednoduchý. Mám 2 dny po sobě nižší a 1 den vyšší. A takhle furt. 2 nižší, 1 vyšší, 2 nižší, 1 vyšší. Ten nižší je 110 gramů sacharidů a ten vyšší je 200 gramů sacharidů. Tuky a bílkoviny držím úplně celou dobu stejně konstantně, jediné, co se mění, jsou tady ty makroživiny a ty nižší dny mám vždycky na trénink vršku a nebo den volná a ty vyšší sacharidy, těch 200, Marinka tady je jako šílená, má radost, že je venku, těch 200 gramů sacharidů mám vždycky na tréninkový dny spodku, když teda cvičím nohy. Nejsou to úplně sacharidové vlny, je to spíš takový jednoduchý, není v tom žádný kouzlo, nic díky čemu bych prostě nějak zázračně hubla. Celý je to o tom, že jsem v kalorickém deficitu, díky tomu právě to moje tělo využívá ty tukové zásoby jako zdroj energie a vlastně rýsuju. A pravděpodobně by to asi stejně fungovalo, jako kdybych měla ty sacharidy nastaveny konstantně. Ale hlavní důvod, proč se to takhle rozděluju, je, že vlastně ty netréninkový dny a když trénuju ten vršek, tak prostě mám celkově menší výdej, než když trénuju ty nohy, takže mi stačí mít ty energie a hlavně mě celkem i vyhovuje být na těch nižších dnech, protože tím, že mi nelítá ta hladina toho krevního cukru, to tělo neprovokuje ten inzulín, jako když jíte sacharidy, tak se cítím taková klidnější, vyrovnanější, líp se mi myslí, líp se mi pracuje, funguje a prostě cítím se na tom fajn. Ale zase potom na ty tréninkové dny nohou, tak potřebuju právě doplnit pořádně energie z těch sacharidů, abych měla sílu na ten trénink a zase, aby po tom tréninku ty svaly dobře regenerovaly. Takže většinu těch sacharidů si hlavně plánuju před a po tréninku, aby to správně fungovalo. A hlavně v tu dobu, jak v celý ten den tréninkový, když trénujete ty velké svalové partie, tak úplně nejvíc přímo právě kolem toho tréninku je zvýšená inzulínová senzitivita. To znamená, že ty vaše svaly jsou připravený přijmout ten glykogen z těch sacharidů. Vlastně inzulín je dopravce těch molekul glukózy do svalů a do jater. To znamená, že je pravděpodobnější, že když ty sacharidy sníte, že se vám neuloží do tukových zásob, ale že se právě využijou pro ty svaly, pro zásobení energií a pro regeneraci. Takže celkově je to výhodnější, když trénujete, zvlášť když trénujete nohy, o to víc, a nebo prostě celkově velký svalový partie, což můžou být třeba i záda, tak mít vyšší příjem sacharidů. A poslední asi důvod, proč mám takhle rozdělený, že to je takový zábavnější, že s tím jídlem můžu být kreativní a že sice mám za sebou 2 takový nižší dny, kdy mám nižší ten kalorický příjem, ale pak se zase těším třeba právě na ten 3., kdy si ke snídaní udělám kaši nebo prostě mám nějaký kreativnější jídla, tím, že jsou bohatší na ty sacharidy a tak nějak se víc najím. Je to prostě pro mě takový zábavný, vyhovuje mi to, cítím se na tom takhle dobře. Vy to nemusíte dělat, můžete klidně udržovat konstantní příjem, nebo si to můžete takhle rozdělit, pokud vám to bude vyhovovat. Je to na vás, ale není to o tom, že by to bylo nějaký kouzlo sacharidových vln, celý je to jenom právě o tom kalorickém deficitu, jak už jsem říkala. Teďko tady na tom nastavení mi to krásně funguje, tělo reaguje, já se cítím dobře, dobře regeneruju, pořád mám i sílu, zvedám pořád stejné váhy, takže všechno šlape jak má. Nemám potřebu to zatím měnit. Vždycky si teda takhle plánuju tu strategii s tím, že kdyby to tělo začalo nějak stagnovat,
kdyby něco nefungovalo, tak to zase musím přehodnotit a ten příjem třeba zase nějak upravit. Těch 1550 kalorií už je to celkem nižší, ale jak říkám, mám už nějaký 2 týdny do závodu, takže je to třeba takhle nastavit, ale rozhodně to není pořád nějaký extrém. Spousta závodníků funguje bez tuků nebo mají příjem, já nevím, jak děti v mateřské školce mít nějak 1000 kalorií. Já jsem tohle dřív praktikovala, jsou to úplně strašné šílenosti, není vůbec nutné to dělat. Pokud to vaše tělo reaguje, tak není třeba jít do takových extrémů a když jste konzistentní, tak jako to dělám já, že opravdu ty úpravy děláte postupně, nedáváte tomu tělu žádný šoky, nemáte prostě jeden týden nuly a potom nějaký cheat day, prostě tomu tělu dáváte takový nějaký konstantní stimul a dáváte mu možnost, aby na ty změny reagovalo, tak fungují správně hormony, to tělo spaluje, vy se cítíte dobře a prostě všechno funguje tak, jak má i se zachováním toho normálního režimu bez těch extrémů. Tak jo, to bylo k mému aktuálnímu nastavení jídelníčku. Ještě jednou vás upozorním, že to jsou moje makra pro mě, které pro mě fungují v soutěžní přípravě. A jestli vy se snažíte zhubnout, tak není to nějaký návod, že když tohle stejný budete dělat, tak jako to dělám já, tak prostě budete stejně hubnout. Každý jsme jiný, každý potřebujeme jiný nastavení toho jídelníčku, takže prostě nekopírujte to. Konec teorie a uvidíme se zase u té praktické části, u nějaký jiný další dobrot. Tak dneska mám bídek na zahrádce, protože je venku krásně a nachystala jsem si širataky těstoviny, které jsou mimochodem v dietce moje záchrana nebo prostě jedno z mých nejoblíbenějších jídel, jelikož udělají velký objem, prostě chutné jako těstoviny, jsou úplně výborný a přitom nemají žádný kalorie. Co víc byste si přáli, než mít plný talíř, plný břicho a přitom minimum kalorií. Tak tomu tady mám rajčátko ze zahrádky od Lukyho babičky a domácí sejtan, který jsem dělala z pšeniční bílkoviny. Tak já se jdu napapat, už se na to moc těším a pak se vrhnu ze zpátky do práce. Šira taky mám s brokolicovým pyré, což je jenom rozmixovaná brokolice s bylinkou, solí, lahůdkovým drožím. Čeku, už mám natáčet, jo? Natáčíš. Jestli ti to můžeš zaplní. Jak to? Parádička, takový počasí. Tak jsme si šli sednout opět na zahradu, aby jsme nebyli zavřeni celý den doma. A mě, když je takhle krásný počasí, tak by to byl hřích. A jak to, že broučku nemáš svačinku? Protože jsem ji neudělal. Klasika. Snupaj, co ty se tady blížíš? Právě odpolední svačinka je pro mě vždycky taková příležitost si jít chviličku siestu, pauzu a většinou právě na jídlo, když takhle hezky jdu ven na zahradu, protože abych nebyla zavřená celý den doma a taky se trošku dobila sluníčka, vitamínem D. Takže se tady teď takhle rochníme, Luky šel se mnou. Udělala jsem si na sváču rejžový chlebíčky s avokádovou nutelou, což je jenom rozmixovaný avokádo ze steví, kakaem a troškou proteinu čokoládového rejžového. A k tomu jsem si udělala ajurvédský kafe, nebo je to nějaký obilný s kořením a trošku mandlového mlíka, taky oslazen steví. Já mám dneska nějaký děsivý hlad, takže jsem si tu sváču dneska dělala už trochu dřív než normálně. A mám dneska rest day, což je u mě normální, protože většinou, když mám den volna, tak mám největší hlad. Ale abych se celý den jenom neflákala, tak půjdem za chvíličku na procházku s Bajrinkou, viď? Tohle je hrozně výborná mňamka. To jenom dožvěkám, abyste mi zase potom neříkali, že to mlaskám. A mě říkám. To tam na mě jako hudbu. Když dávám třeba svým klientkám do jídelníčku avokádo nebo do stravovacího plánu,
tak mi často říkají, že jim nechutná, že neví, jak ho mají upravovat, nebo prostě, že tomu nějak nepřišli na chuť. Ale většinou lidi právě si to avokádo třeba jenom nějak nakrájí, jak nejsou zvyklí na tu jeho chuť, jakoby přirozenou, tak je to třeba nějak neosloví. Ale já jim vždycky doporučuji, aby si právě zkusili ho udělat na sladko, tady tu avokádovou nutelu. Opravdu je to hrozně jednoduchý, jenom ho musíte mít koupený zralý, aby vlastně nebylo tvrdý, ale bylo měkoučký. A tu dužinu vydlabete, rozmixujete s tím kakaem, přidáte tam trošku nějakého sladidla, nemusí to být ani ta stevie, může to být třeba med nebo nějaký syrup. Já jsem třeba přidávám ten protein, ale nemusí to být. A je to fakt úplně výborná pomazánka, jak takhle na ty chlebíčky, nebo třeba do palačinek, opravdu, nevím, jestli bych to přirovnávala k Nutelle, ale je to výborný krémový, fakt sytě čokoládový krém. A avokádo je bohatý na zdravý tuky, vitamin D a další vitamíny, spoustu vlákniny má, takže je to zdravý a fakt si na tom pochutnáte. Takže pokud jste se s avokádem zatím ještě neskamarádili, tak tohle určitě vyzkoušejte a myslím si, že vám můžu téměř zaručit, že se ho zamilujete. Nejčastěji mám sladkou svačinu a je to vždycky takový můj desert dne, na který se těším a mám ho spojený tady s tou odpolední siestou. Právě odpoledne sedím jinak u počítače a odpovídám na e-maily, jak reporty klientek, tak teďko mi hodně píšou i holky, co si pořídili e-book Hvězdné břicho za 6 týdnů. Buď když třeba ještě k tomu nějaký dotazy, chtějí s něčím poradit, anebo se mnou dělí o to, jak na sobě makají, jak jim to jde se cvičením a zadržováním jídelníčku. A dělí se mnou i už o svoje výsledky a proměny, protože už je to vlastně přes 2 měsíce teďko, co e-book vyšel. A jelikož je to Hvězdné břicho za 6 týdnů, tak už spoustu holek právě těch 6 týdnů absolvovalo a má skvělý výsledky. A já s toho mám strašnou radost. A i když jsem věděla, že ten e-book je sestavený tak, aby opravdu se dalo s ním to bříško vyrýsovat a vymakat, tak přesto, když se teďko vidím v tom reálu a holky si se mnou dělí ještě o ty svoje příběhy, o to, jak jsou z toho inačin, jak je celá ta cesta baví, jak se naučili správně stravovat a vymotali se třeba z nějakého začarovaného kruhu hladovění a neúspěchů, tak z toho mám prostě strašnou radost a je to pro mě největší odměna za tu práci a to úsilí, který jsem do toho dala. Moje srdíčko je nabitý a uspokojený tady těma zprávama a teď jdu ještě uspokojit svůj jazyk a žaludek tady tou svačinou. Takže se uvidíme u dalšího jídla a mějte se zatím fajn. Tak je už 7 hodin večer, poslední jídlo mám spapaný, měla jsem salát s olivovým olejem a vajíčka. Práci mám tak nějak téměř hotovou a chystáme se s Lukem ještě do kina. A to by bylo asi tak nějak dnešnímu fully of eatingu všechno, už nic jíst nebudu, takže už nic neuvidíte, už budu akorát pít vodu, už mám asi 3,5 litru dneska vypito, ale ještě určitě do mě něco padne, minimálně nějaký čajík. Takže doufám, že se vám videjko líbilo. Že jsem s váma sdílela svůj jídelníček, svoje aktuální nastavení, viděli jste přímo, co jim. A jestli se vám to líbilo, jestli to pro vás bylo inspirativní, tak dejte videu palec. Napište do komentářů pod video, jestli máte nějaký dotazy, jestli to chcete nějak okomentovat, nebo mít k tomu nějakou připomínku, napsat mi něco, co si myslíte, tak to určitě napište. Dejte odběr mému kanálu, pokud jste to ještě neudělali. A v příštím vlogu mám připraveno, že vám ukážu zase něco z tréninku, povím vám zase, jak mám nastavovaný teďko tréninkový split. A celkově, jak cvičím v přípravě 8 týdnů do soutěže a v tom dalším videu, tak to bude kontrola mojí formy a řeknu vám prostě celkově, jak se to u mě jako vyvíjí, jaký mám výsledky. Tak jo, mějte se krásně, těším se na vás v dalších videích, těším se na vaše komentáře, palečky a uvidíme se zase příště. Ahoj!